9. Vítám vás na dnešním zápasu rugbyového utkání, kde to zkoušíme i my, Češi, vybudovat něco takového. Ale troška jsme si zvolili blbý tempo, mrděl. Dáme to dolů a ty jelita to postavili tam a ještě přes cestu. No nic, příště ty pravidla nějak pochopíme, líba. Ono už to nějak bude, ale jinak. Taková poslední věta. Hezky, jak vymyslel Sonda Pritáru, že krásný klenky. Tam stačí ho dát, aby nám to drželo, ale no, budeme muset ještě hodně číst a co si pokládají na internet, ať to hřiště teda už skládáme dohromady, jak má. Takže první náš šup, zelňačka. No a zrýma řekně. Koukám, že jsem to chtěl docela dobrý čas. Je tam po druhé. Bombardická obsluha. Super chlapík. Super pořádá. Asi nám dojít na druhý chod bude něco lucitního. Tak to je všechno. Jsem šel do mráku. Možná vždycky jsem nějakou vesničku, ale jedno byla jenom cestí. Myslel zmizla někde vzadu. Teď vidím praděc a pomaličku obcházím. A ne, abych se ztratil, abych ho nevyplašil. Ať pořád je tam, kde je, kvůli, já ho dobiju dneska. Teďka nějaký je dobrá víte, já zatím bez tečka. A takové teď. Tak daleko je pradět a on nešpatně ví, no je. Žije ve Šenekrosu, pomalu měřím k penzionu. Ukáž, to se asi ubytuju, ještě uvidím. No a nicméně vám teďka přesně ukážu. Tady je potok. A přesně vám ukážu, jak ty potoky vlastně odkud se berou, nebo kdy začínají, jo. Prostě... Tak. Vidíte? Tak to je začátek potoku. Prostě... Takhle začne. Šup. Most. Šup. No. A tam už je celý potok. A jede dál ten potok. No, tak to byla malá exkurze, jak začínají potoky. Prostě začnou. To je celý. Takže tohle jsou první náznaky sněhu. Jo. Urobíme momentku a přiblížíme to. Tak. A jinak... ubytování, jo. Malá morávka, kompletně bod dolů, takže vždycky telefonicky a vždycky, no, zarezervovat, jasný, jde to určitě, ale vždy telefonicky ještě se optat a jsou to pěkný nacení. Vletěl jsem tam, jak tam šel pár, i tak se mají miliony, nepomohlo, jak tam šel pár, tak je potom za mnou ubytovali. Tak jsem se s něma dohádal, že jsou rád, že aspoň vím, jak to tady chodí. Ha! Zkoušeli házet kliny, že už tady byli.
No ale pak spopili hlavu a odsaz. No nic. Vždy telefonicky, předem a právě tím telefonem to potvrdit. Já jdu, mám objednaný v máje, hotel. No a zítra malý výstup. Na, tak včerejší noc proběhla. To bude tabu, jo? Některé věci, které by se vůbec neměly ani říkat. Tady je hotel, restaurace Hvězda. Ženský. Takhle krásně nádherný ženský, jo? V životě neviděl, ale jak byli nadr... Takže se mohl strašně všichni rádi bavit. To bylo hotel. Strašně brzo ráno, takže nepočítám, že ta restaurace Hvězda bude nějak otevřená. Pomalu se blížím, kouknu se a jdu dál. Takže slyšel jsem, že to poslední zbytky sněhu na pradědu a mě napadlo, že vlastně letošní zimu jsem vůbec, ale vůbec nic nenasušil na léto, tak jdu přímo sem a něco vezmu sebou. Tam vidím praděd, ale normálně prostě on mi v té fotce nebo v tom mobilu prostě nejde vidět. Úplně nádherně, ale on je tak světlej, že to prostě nejde vidět. Hotovo, šmitek. Kulec, byla se sněho a táčení. Mám nějaký lížař, Veronika, to pocitně jsem se seznámil se třeba Veronikama. A ta poslední se tak rozpovídala, tam kuňaté halu s těma Veronikama srpnou. Tak já už jsem tady, Pradžet David, dneska viděl. Dobrej! Kujda, taková štreka. No si to vám ani nebudu říkat, co se dělo. No, a tak nějak to celý proběhlo. Holky z práce, jo. Tady důkazy z toho vtipu, kdyby si náhodou ptali, kde jsem měl vidět. No a je vážím a tak. No, tohle nemá to. Out there, man, you know, they got that one good girl, dog, that's always been there, man, like, took all the bullshit, and then one day she can't take it no more and decide to leave. Yeah. I woke up in the middle of the night, and I noticed my girl wasn't out of my side. Could've sworn I was dreaming, for her I was waiting, so I had to take a little ride. Backtracking on these few years, trying to figure out what I do to make it go bad. Cause ever since my girl left me, my whole life came crashing and I'm so, so lonely, Mr. Lonely. I have nobody, but all my own girl. So lonely, Mr. Lonely. I have nobody, but all my own. Thank you.
žádnou. Ok. Tady. Egal. Jo. A tam je další moc daleko. To má je píská, ale. Tak ne. Ah, dobrý. Respekt teda velký, to jo. To je jako jasný, že to asi to. Já jdu dál nahoru. Tu m'as laissé hier la fin de la saison.